Zahraju vám nejpomalejší píseň, kterou mám. Její zařazení taky má svůj význam psychologický, že už mi došly rychlé písně. Takže veškeré písně po této vám přijdou velice zběsilé, rychle, i když nebudou. Píseň vznikla tak, že jsem seděl v Praze s kamarádem Markem Ebenem v jeho oblíbené kavárně. Jsme si povídali před lety tak různě a napadlo nás, že by bylo hezké, kdyby byla kavárna, kdyby neplatila zemská gravitace. Tento nápad se mi zalíbil, že si to udělám takovou veselou píseň o lítání. Když jsem šel na nádraží, že to ve vlaku nějak dopíšu, jsem si uvědomil, kam jedu. Takže píseň ve vlaku byla čím dál tím pomalejší a temnější. V České Třebové už jsem musel vystoupit z vlaku. Jsem s tou písní nevydržel sám v tom kupé. Nejhorší je fobie z vlastních písní. Báseň. Teskná píseň nočních vlaků, samota a smutek, cestující výdelňáku pláčou do minutek. Píseň levitační. Se chystá k odletu i z tebe.